Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a dneska jdeme dělat vedlejší aktivity v rámci Kingdom Come. Takže tak. A ještě si tam přepnu chat teda od vás. Ať na to vidíme. A můžeme na to. Protože tam z toho Kingdom Come. You want from me? There's an old granddad sitting. I'm on it. Goodbye. Good day, Henry. Jesus Christ, people. You are... Tak zahrajeme si kostky. Máme 40. Saint George guide my hand. Jo, to je dobrý. Kámo, kámo, ty tam děláš? Teď to. Buď vyhrál nebo ne. Na dvě kostky, vážně. Tak dobře ty, za 5 kg. Tak ty mě podrtíš. Kam to zase vyhrál? Mě si budeš házet stejně jak předtím v kole. Dravák, čau, jak se máš? Hej, kámo, gamblím tady a doufám, že to jako nějak jako projde, ale... Ale moc to nevypadá. Zatím je to takový na hraně. No. Hoď to tam Indro a schválně. Ej. Tak. Na dvě kostky házet nebudu, prostě to je risk. Tak pojď. Jak si daleko, hej, jsem asi ve třetině hry někde. Ale on to vyhrál teďka, takže přišel jsem od 40 dolarů tady. Koláčů. Hej, čau Ondřej, zdravím, potřebuješ něco? The ones who've got it worst are them at the Neuhof stud farm. Mm-hmm. Getting things up and running again without old...
Neschání zásoby? Dobré. Tady si jdem na vysokou. Pěkný aktivitky. Tě znám i z YouTube. Hej, určitě, pokud mě znáš z YouTube, tak velice dobře. Jsem velice rád, že mě znáš z YouTube a že mě určitě odebíráš, případně se na mě koukáš. A pokud jsi mě jenom zahlídl, tak taky super. Jako ono, na YouTube mě neodbírá moc lidí, ale občas se někdo najde. Myslím, že nějaký 300 lidí teďka. Hele, králíček. Tak jdem se plížit. Jestli si to správně pamatuju. Hej. Nepamatuju si, jak se míří. Mám dojem, že mi došly šípy. Máme obyčejný šíp. Trefil jsem ho nebo ne? Jo, trefil jsem ho. Pěkný. Dorazil jsem spodskému zaječí, paráda. Ale ještě potřebuji nějakou tu vysokou. Tam je další králík. Právě hraješ na Discordu, jo, právě. Ze svého Discordu vysílám docela často, no. Takže tak. Což je fajné, no. Jestli seš na mém Discordu, tak vítej. Vítej, určitě jako na Discordu mě najdeš. Většinou, pokud já se zrovna hraju. Hele, vysoká. Na tu jsme sem šli, tak na tu si tam přebijem nějaký lepší šipy, třeba z těch průbojný. Tak daleko asi nedostřelím prostě. Chce to nějak šikovně vychytat, no. No takhle trefím akorát strom. Trefil jsem ho nebo ne?
Vem je pěkně z toho stromu ty šipy. Indro, vem je. No, super. Jsme přetížení, jo. Tady do hospody je jelení. Lovec jelenů, jasně, právě že. Musím trochu jako zlepšit ten lov, aby uměl stahovat kůže právě Jindřich a takové věci. Protože pak jako to nefunguje. Tak jak právě chci. Indro, to jsem rád, kdo to tady je. Čau Ondřej, zdravím tě. Masenko mám pro tebe. Ej, nějaké zaječí. Jo, kámo. After some meat. I've run out of boar meat. Kanchi, yo. Folk come here. If you could bring me some. Kámo, na kanchi fášně nemám teďka. Ale chci si tady koupit dlouhodobý pronájem. Can I sleep? Certainly. For how long? How about if I... Na jese z kotlíku, Indro, ale já jsem chtěl zrovna upravit maso spíš, jak dělat s kotlíkem. Zaječí chci uvařit, protože... No, chci ti prodat, kámo, nebudu to tajit. A chci ti vložit do košíku všechno, tady to zaječí maso, který já neuživím. Nějakou plinkovici možná, tyjo. Spíš to víno. A chci to přijmout. Jo a... Furt jsem přetíšený.
To, co váží, tak chci přesunout někde do pryč. Koňská kůže. To by mohlo být teda docela dost a ještě teda v tom případě Pelínkovice přesune. Kde tě mám? Vypadá, že tu koně nemám. Ježíš, ty jsi líná, Rozinante. Teď nemůžu cestovat a cestuju, jo? To jo. Kanči gulášek. Čau, Stalkere, zdravím tě. Alias social doesn't exist. Wow. Pivoval jsem nějaký perk, ale jsem slepej. To vypadá, že jsem našel bug, teda, no. Zasekla mapa. Prosil bych, teda. Páni vývojáři. Au, dobré už. Já jsme to věděli. Tak, paráda. Tak Alešu, kde tě mám? God save you, Henry. Tak čau, Víťo. God, you look terrible. Are you happy with your job? I just do what I'm... But you're getting paid enough for it.
Máma si ho bere. Všechno se musí starat. Co po mně chceš? What's going on? Such are my orders. For God's sake, don't bother me. Right then. Super. Tak, teďka na to počkáme a bude to cajk. Myslíte, že Aleš vstává před pátou? Nevstává. Počkám ještě z pár hodin a na podruhé to nevyjde. Myslíš? Já si myslím, že to vyjde vždycky, protože mám docela vyšší jako komunikační skill než ten voják. Vždycky prostě ho nějak ukecám. A Aleš. Aleš. Ty Aleš, ty ležíš zase. Já se potřebuji zbavit té kradené zvěřiny. Thanks Henry. We'll get lots of supplies. I've got another order for you. The Merchenhagen has Hagen most rudně, myslel si, že kančí na víně. Of course, just the boy. Co jsem ho viděl naposled, tak zvíno. Jo, jsem rád, že se zastavil, tak jo. Chtělo být to nějaký kančí, jo. Tak to bychom měli najít nějaký kaliště v tom případě. A... Stráže. Hej, pod stráže jsou naivní prostě. Tady v té hře, pokud prostě ty máš nějaký postavení a umíš nějakou kecat, tak... Tak stráže tě nechají. Hej, čau pešku. Jo, chci s tebou mluvit. Proč vypadáme, kdyby mě někdo ukradl? Už jsi třetí, kdo mi to říká. To už máme projít přečtený. No, a co chcem prodat? Všechno. Je, no mé, jak dlouho si zase nevysílal, ne? Nebo moc to nový práci? No, tak narodil se mi synek, kámo, před 9 dny, takže tak nějak...
tak nějak jako prostě se to sešlo všechno, no. Jak v práci, tak ještě prostě mám tady malinkého prcka. Tady někde máme. Takže tak. A teď mě zajímalo, co teda to končí. No jo, vlastně gratuluju teďka. A my chceme... Hej, tady někde je kaliště. Tábor. Zajímavosti. Jo, tady je kaliště. Tak půjdeme na kaliště divočáků. A v Neuhofu máme rovnou i nový quest. A vlastně jsme o tom naposledy mluvili, hlava díravá. Hej, no. A tak nějak jako po 19 dnech je nějaký stream, tak... Zastavíme se a mrkneme se, co se tady je za přepadení teda. Sice nemám jako vyprázdněný úplně brašny, ale... Free. What's to be done? Konzervant. Našel jsem konzervant. Nová aktivita. My jsme vlastně jeli na Neuhof. Pajáda. Tak si zajedeme na Neuhof. A uvidíme, co tam. Pajáda. Neuhofáci, co vy ptáci? Jak to tam vypadá? No, na Neuhofu nová aktivita. Tak se na to kouknem. Tady, mezerzo. No jo, no. Zde no, jo. No, aby ne, potom co se tu stalo, nevím kde začít. Vyházet všechno, co zhořelo, najít nový pacholky. To všechno stejně k ničemu, když se všech ochody zastavili. Náš nejlepší zákazník, paní Víš Stalberka, od nás bral koně, dobře platil, jenže od teď, co mu zabili muže, kupo. Mohl bys to zjistit? OK. Je to trochu to jiflo, ale rychle jako vít. That ought to convince Sir Divish. But how? Jak chceš závodit? Race. I can't go running around like a hare just to win some custom. I've got my dignity. No, not you. A horse race. The winner will determine who Sir Divish buys from. Už jsem se bál, že na striklo nám budu muset běhat kolem tam velk Talmerka. OK. Why me? Why not go yourself or send a stable boy? I need all my stable boys. Pacholky potřebuji tady. Tobě věří i pan Racek. Taky snad můžu věřit i já. No, dobře, no. All right. I'll go and ask.
That would be very kind of you. Take care. Osedlej si zdení na grošáka. Kde si mám osedat plus denu teda? Kůň. Hej, Zdena, já ti nevím. Welcome, Henry. Dostají na Thalberg, OK. Lol, občas ty keci ve hře k posrání. Vlastně jo, přesně tak, ty oka, přesně no. Jako, jak jinak. Snad nám to teda tyjo projde. Jinak večer bych si chtěl dát kousek ze hry Life is Strange Before the Storm. Takže pokud budete mít náladu, tak tohle bych měl hrát na YouTube, záleží kolik vás tady teďka je na tom Twitchi. A bude to nestříhaný v kuse, takže uvidíme. Bude to takový walkthrough. Dvouhodinový, možná. Uvidíme, jestli malý prostě usne brzo. Nebo pozdějiš, nebo jak. Takže tak. Teďka mám spínka, veselé. This one is from Neuhof. Tenhle je z Neuhofu, dejte mi na něj pozor. Okay. Dobré. Zdravím, pane Diviši. Zrovna vás hledám. Pane Diviši, pozdravujte zde na Vesmilova z Hřevčina z Neuhofu. Nebohá ženská. Přijdou může takým způsobem. Jak jí můžu pomoci? Zde nechává se poroučit a ráda bych věděla, proč už od nich nekupuješ koně. No, začali jsme kupovat koně z Úžic. Osobně jsem si myslel, že po té tragédii se Neuhofský Hřevčín nespamatuje. Nejsem úplně nakláněn tomu, abychom brali koně z Hřevčínu, který vede ženská. Promozum myslíš, ne. Štolba musí být chlap. Nemůžeme nechat chudáka vloučka, nestává by si její koně aspoň prohlídnout. Ale asi máš pravdu. Není to trochu nora, víš ty co? Uspořádáme nás závod na koních. A či koně si pojedou lépe, od toho budeme kupovat. Doufám, že Neuhof budeš reprezentovat ty. Vypadá to tak, koně už jsem dovez. Takhle, řekni Škodolbovi o mém rozhodnutí. Já zatím dám vědět dalším jezdcům a ostatním z Hřevčínu v okolí. Ať je na co koukat. OK. Takže si dáme pěkně závod. Se Štolbou, kde je Štolba? Hej Štolbič. Čau Štolbič. Hej, závod.
to tell you he wants to arrange a horse race. Race. He will send word himself to the others. Pravda, Talambreský okruh už dnes nejel léta. Tak jo. Nějaký pozdvížení prospěje. A co s tím máš dočinění ty? Vlastně já jsem poslal s paní Zdena, za tam chce, aby Talambreský zaskupoval koně od ní. Ta je z nejovského řečina, viď? Yes. Přičně doufám, že vyhraješ. Potom, co se denně stalo, si nějaký ty štěstí zaslouží. Víš, jak se u nás závodí? Netuším, kámo. Na začátku vám řekneme, kde jsou majky. V jakém pořadí je majete oběd. Není žádná trasa určená. Můžeš jet kudy chceš. Znalost okolí je hrozně důležitá. U každý majky vemeš fáborek a budeš první všechny, vrátíš se zpátky. Když budeš první, vyhrál. Chápeš to? Chápu. Race like that will take some time to erect. Bring the dappled grey tomorrow to the gate of the outer bailey at noon. The start will be there. All right, thanks. Farewell. No, to jsem zvědav teda. Zítra v poledne, jo? Počatost, nasycenost nám klesá pěkně. Asi bude mít hlad jindra. Doufám, že mám něco u sebe. Pokud nemám, tak smolík, pacholík. Budu muset jít vykrást asi kuchyň. Něco bych si dal. Dík. Mě zajímá, kde teda budou mít ty majky. My jsme v zóně, parár. Tak počkáme. Do 11. Uvidíme, co se bude dít. A teda doufám, že se tady jako bavíte u mě aspoň trošku. Tak mi to napište do komentářů, kdybyste tam náhodou někdo byl. A ping, ping, čekáš, čekáš. Už se dočkal, kámo. Tam celalam. A na diviše. No. Něco bys snět, kámo? Doufám, že ještě něco máš, no. Ale na víno neznám, jak kvar pivo, sejvovnice. Jsi sejvovníci.
Diviš tu je, zaparkovaný. Myslím, že jako jsme ready. Tak co, jsme ready nebo ne? Teď už je pravý poledne. Ah, hra uložená, paráda. Klání, dobře. But I won't hold things up any longer. Competitors, prepare yourselves. Ready, steady, go. Yeah. Jako pánové, já bych rád věděl, kam jedu, ale... Tyjo, jeď. Nevím, jestli jsem jako nějak jako dobře umístěný, ale vím, že tady je to je zkratka nějaká teda aspoň. Já.
Pojď. Až do mrchuje. Jo. No pojď. Pojď koníčku, už vidím mlýn. Poběž, koníčku, poběž. Lomf Tamberku nás čeká. Tady jsem ještě nebyl. Tyjo, jsem se zasekl tady. Tak co, vyhráli jsme? I feel quite hungry. Tak co, diviši? Pane, podrž mě, ty jsi to skutečně vyhrál. A koní z Neuhofu. Právě budu se přehodnotit rozhodnutí. Jej, nega. Je vidět, že Neuhofští koně nejsou žádné zdechliní. Vyřiď zdeně mé pozdravení. Děkuji pane, vyřídím mi to. A dostal jsem achievement závodník. No jo. Tak. Asi tady máme nějaký event, protože se brutálně zpomalila mapa, ale nic to nenapsalo, takže prostě jdem dál. Indra na svém koníčku, no vlastně ne svém, na Grošákovi, cizím. Ale taky to jde. Takže tak. A já se tady tak na piku hodinku 20 odmlčím a připojím se znovu na YouTube potom a na YouTube si střihnem Life is Strange Before the Storm. Takže tak. Akorát musíme za... Jo, zde je tamhle.
Máš pěkný koníka zde, no. Zase tak pomalý není. Tak co? Ohledně závodu. Takže byl závod? Tak povídej, jak to dopadlo. OK, zatím čus. Všechno je to špatný, Zdeno. Připrav se na nejhorší. No, musíme se začít znova. Protože paní víš, o tebe chce kupovat koně. Já tě přerazím, holomku jeden. Tohle mi nemůžeš dělat. Už jsem ženská v letech. Blahopřeju, Zdeno. Děkuji ti, mizero. Jak já ti jednou oplatím? Už to mám. Dostaneš nejlepší sedlo v kraji. Smil si ho nechal dělat v Kutný hoře. Děkuji ti moc. Šlechtické sedlo se 4 brašnami. Zatím ne. No, je trošku hladovej. Ale vypadá to, že je cajk. Takže tak, já se s vámi rozloučím a zatím čus. Pam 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 ra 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 ra.